Ale všem a vítám vás na začátku svého dalšího videa. Je úterý, takže přirozeně World of Tanks to máme dneska. A máme tady replay od hráče jménem Bobo80, který mi poslal několik replayů. Bohužel, stejně jako on, to udělalo i několik dalších hráčů a tohle je jediný replay, který mám k dispozici. Dopředu se omlouvám, škrábí mě strašně v krku, takže možná budu hodně kašlat. A to bych chtěl říct dopředu. Na čtvrtek mám natočenýho Assassina, je připravený k vydání. Ale jestli v pátek bude video, to záleží, nebo třeba v neděli, to záleží na tom, jak to budu zvládat krkem. Protože teď poměrně dost chrchlám, takže se předem omlouvám, jestli nebudu pak vycházet videa, ale prostě to neutáhnu hlasem. Tak, Bobo tady má Iron Arnieho na Prochorovce, nemá plný dohled, ale 320 krásně, protože tu tohle je bezetko stromový. Přijím OF 320 v tomhle 105mm dělu a tak trefa do Becheta, výborně za 280, 235, z rychlosti 1080 za sekundu. Tak Artina nás trefuje a 305 na heatu, což je super a pořád velmi rychlý. Tady být Bobem, tak bych udělal jednu věc. Psal mi, že není nejlepší hráč. A dejme tomu, že ta střela přišla od někud odsud. Tak bych si hned na minimapě pingl to místo, odkud to přišlo a zkusil bych to vyblindit. A prostě mu to tam poslat zpátky a zničit to. Tak máme stan a aimíme na Isnu. Použil bych tu lékárnu. Ano, použil, nebo bych počkal aspoň, až ten stan opadne, abych tu Isunu trefil. Takhle bohužel se nepovedlo trefit. A teďko hrajeme hru z ďábla. Protože Isuna má velký díl, nemáme pořádně dotažený. Naštěstí nás Isunka cinká. Kdybyste se dívali, tak nemám momentálně body. Mody, nestihl jsem ještě aktualizovat, sorry za to kašlání. Ale tak vidíme, že když nemám plný dohled, tak povedlo se nám tady na světě, protože to, který píkoval tady. Ale máme i sunku zase 99 HPček. Tak. A tenhle ten gameplay bude od práce na středu. A kdy to bude o kombinovaný damage, jak nastřílený, tak a stvrný. Tak tady samozřejmě lehký snapshot za jízdy, ale jako BZ to není problém. Tak vidíme, že prostě ta střela to Artiny přišla tímhle tím směrem. Takže by jsem už teď kopingoval tady do téhle části mapy, když ukazuju. Tady na tuhle linii, kde ta Artina je, dal bych si tam jednu na tu pozici, abych ji mohl zkusit vykantrovat. Bobo totiž psal, že nepatří k nejlepším hráčům, a tak to beru jako takový typy a triky. Tak, vidíme, že Isunka dostává, no. Zkusilo se to, bohužel Isunka padla dřív a naše si nás to mrzet nemusí, protože ta třeba šla do háje. Tak dostáváme asi do Königsligera, zatím máme 940 damage a 1600 asistováno. Tak, Evžen svítí, nevím jestli spojenecký lajti dělají super práci, nebo nepřátelský lajti dělají chyby, tak umírá Evžen, což je nice, když popadá Progeto na Artinku, to je krása. A Joch napravo. Ale dobře, tak tady Bobo píkuje na Tigra. Chápu, Tigr, jo, chápu, že je to rozdíl, když se koukáme bez toho zaměřovače, a když je to v tom, jo, že ten kruh je trošku jiný. Ale co tady máme za chybu? Zase, není to kritika, je to jenom tip. Tohle to je zbytečný. Je zbytečný píkovat, když je Tiger takhle postavený. Opravdu, nám by stačilo, kdyby nahoru je píkovala jenom ta věž, až můžeme trefit boční část nebo zadní. Nepotřebujeme mířit na takhle korbu. Jo, a naštěstí není za to trestáno v téhle bitvě, v téhle situaci. Říkám to z toho důvodu, že to člověk může ušetřit ráno. Tak to je škoda, že se nedomířilo, mohlo se tomu dát trošku čas. Vůbec teď už netuším, co tam je za vybavení, ale kouknul se na konci bitvy. Tak zase. Jo, hele, zase koukneme se na to, jo. V této situaci už nemusíme píkovat víc, jo. Ten Tiger jede nahoru, krásně se nám ukáže. Takže to se udělá a pošle se to do boku tomu tanku, což je nice. Ale zase mohlo se počkat, až bude venku vidět jenom věž. By the way, moc pěkná práce s texturama VGčko. Leskám. Tak. Jo, samozřejmě mrtvý tank daný jako estetika do hry. Pomáhá, nicméně povedlo se a máme 19 damage, k tomu 3000. Jako je mi jasný, že to je všechno nasvícený do těch hráčů, co byli tady nahoře, jo. Ale přece jenom bez plného dohledu bych nečekal takový spotný. Tak teďko si krásně všimne Bobo, že nahoře je 44. Tady bych možná. Oh, type nakonec to bude. Krásně. Mě vidět, že prostě APčka je v pohodě.
jako tady se Arnimu chová to dělo pěkně. Tady samozřejmě na téhle mapě bych chtěl mít těch 445 metrů dohled, tak tady lejti nahoře spotovávají. Většina 12 synů, který pikuje do garáže. Tak, teď to máme krásně, jo? Teď co chci říct, v téhle fázi stojíme, jdeme do sniperu modu, koukáme mu na věž. Jo, jako tady pěkně tygra. Dopínáme. Což jako jo, super. Ale zase říkám, místo třetí osoby jsme mohli počkat a dát si to ze sniper modu, aniž bychom tolik neohrozili. Tak tady hrdina KV4 vyráží do útoku proti škatule. Což samozřejmě znamená, že náš spojenec v bečeti 12T, který je plnej, nemusí jezdit dopředu, proč by taky slajtek jezdil dopředu. Chápu, že se nechce jet Evženovi, který má posledních pár HPček, tak chápu, že ten nechce jet dopředu úplně, ale je víc agresivní než ten bečet. Tak dotahujeme Reka, krása, zastřeleno, takže zbývají v bitvě FAVO 4202, LTTBčko a Artinka, která už nás párkrát picla. Zrychníme si to. Tak, odhalujeme Artinku, která zdrhá, tak. Lehký snapshotík, ale krásně se to tam povedlo. Teď to zrychlíme 8x, přece ani není sprinter, tak. Pavo tamhle, nepovedlo se nic. A LTTBčku bude sežraný s pencema dřív, než se cokoliv povede udělat. Takže, pěkná hra. Jasně, ne ta nejakčnější, ne ta nejkulerovující, ale vidíme, že při hře na středu se povedlo udělat 7000 combine jako damage assist a k tomu se povedlo na cca 12. Nicméně, bylo to jenom 7000 nebo tam máme nějaké slepice? Takže vidíme, že 3-3 a 3-4. Každopádně my vlastně můžeme udělat to, že milionka rád poklikám šipku doleva. Ježišmara. OK, to jsme se moc neposunuli dozadu. OK, potřebujeme se posunout, protože se chci podívat na to, co tam má za vybavení, jo? A jsem strašně líný to dělat jinak. Jako to, když to se vrací o 20 sekund nebo kolik, tak bych už měl být dávno na tom a neříkej, že to dělá vždycky jenom jednu posunku. Nevypadá to, že jsme se sekli na čase 11.44. OK, 12. Takhle, ať to dáme a schválně zkusíme poklikat hodněkrát dozadu, jestli nám to pomůže. OK, jsme na 13. Za chvíli tam budeme, dámy a pánové, vydržte. A nepouštíte. Minuta. Tak, hele, už to bude, už to bude. Takže jsme měli tady setup. Ventilátor, HPčka, nabiják. Já jsem, jak říkám, bych možná jel třeba dohled na tuhle mapu místo HPček. Takže optiku. Ale to je na čistě osobní preferenci, tak. Mezitím vybereme tady maily, ve kterým to Bobo poslal, s tím, že jestli chcete taky se tady objevit, tak maile 12.12.cz plus to můžete posílat i do speciální roomky na Discordu, takže máte milion možností, jak to udělat. No, milion ne, máte dvě, ale to nikomu nevadí. Takže 3-3 je opravdu to, co se nastřílelo, ale 3-4 je to, co se nasvítilo. Takže moment, já neumím počítat asi, co? No, 6-8 a ne 7, jak jsem říkal. Každopádně, no sice Bobo píše 6-7 combine, jo, ale když dáme 3-3, 5-7 plus, to je jak to máme. 3, 4, 7, 9, tak jsme na 6, 8, jo, takže moc pěkný. Na to už je bez plného dohledu 3,5 na svícno, jasně, nebylo to jasný spotingování, ale nejmoji. Každopádně, Bobo dostal emečko,
dostal patrol duty, že prostě je pomohl nasvítit 6 nepřátel, kteří zničili spojenci. No a jsem ještě k tomu nestihl poškodit, takže dostal spojence a k tomu si připsal 9 kilů, takže moc pěkný, to znamená, že poškodil 9 nepřátel minimálně, no. A bylo to tak? Když se koukneme, napíše nám to? Ne, jenom kritický hity. Když se koukneme na týmový skóre, tak vidíme, že Bobo je první, 3-3, pak je Škodovka, Škatule, Škorpion, Gardík, IS-6, Ravy. Jako moc pěkný, 2, 4, 6 hráčů prostě potáhlo tým, vidíme, že pak už je to po tisícovku a začíná to Artinu. Chápu, že to je tady nízký u Evžena, který se snažil spíš spotit. No chudáka V4 Kempela. Pak si přesal jsem set assist. Evžen ten prostě svítil, no a Beče taky svítil. Co dělal Kalibán, to je mi záhadou. U nepřátelského týmu 4202 se snažila. Jako smutný být s tímhle tankem top na damage o takový parník. Protože je tady 59, ten už zaostává, no až 12 na téhle mapě. Je prostě málo. Ale samozřejmě mistři i Suny, tak ty to měli ještě smutnější. Když se koukneme, Bečet 1600, Evžen 900 a 1000. Takže ani jeden z lightů neměl úplně tu kulervoucí hru, kterou tady by chtěli. Jinak by the way Bobo, krásných 1449 base expo, moc, moc pěkný. 15, 12, 11, takže třikrát minul, jednou cinknul, už se stává. 6 stran dostal, 3 prošli, 3 se odrazili, z toho hlavně Isuna, takže dobrý pancíř. 2 kiláky na Yeti, 6,5 minuty hry a krásných 115 000 do plusu. Takže já tady Bobovi děkuju za tento replay s Iron Arnym. Doufám, že se vám líbila tahle bitva. Jestli se vám líbilo tohle video, tak nezapomeňte na palce nahoru, komentáře či odběry. Jak už jsem párkrát zmínil, z YouTube nemám ani halíř, takže mě těší, když se moje videa líbí a jsou tam ty palce nahoru. Prostě můžu se tím pobustit ego a to je taky něco, co s tou mám. A to, že mě to baví. Každopádně, kdybyste chtěli nějaký užitečný věci, tak koukněte o popisku videa, kde kromě těch méně užitečných věcí jako mailovka, Discord, Twitch a Facebook jsou mody, skillová stránka a Tanks GG, velmi důležité věci. Hlavně je ta skillová stránka Tanks GG. Protože když nevíte, jak se poradit s nějakým tankem, tak doporučuji navštívit Tanks GG, kouknout se. Dobře, hraju s IS3 a najednou hraju proti E75, tak si dáte E75, compare IS3 modelu a pak se kouknete. Jo, takže když nabiju tu základní munici, tak jako bych měl mířit na vanu a ne na horní plát. Jasně. Když bude sidescrpy pod dobrým úhlem, tak ho nemám střílet, protože to se odrazí, ale když to bude už větší úhel, tak ho mám probít. No prostě takovýhle věci, abyste věděli, jak se dokonovat. A jak říkám, nekoukám na to, kdo to zahrál. Samozřejmě, pokud by něco přišlo od konvaly, tak to samozřejmě letí hned do koše a celý ten mail je blokovaný, jo, samozřejmě. Ale je mi jedno, jestli jste Iber Fialka jako mistr brusný kotouč, který prostě markuje tanky bez goldů, jo. Jako já jsem hráč, že ho markuju s goldama. A nebo tady Bobo, který napsal, že není nejlepší hráč, ale měl pěknou bitvu, jo. Je mi to jedno, prostě když se povede, pošlete. Já kouknu, když se mi bude líbit, tak zobrazím. Pokud nebudu zase idiotos a nebudu mít přetočených 20 videí, no což nebude, ale třeba když budu mít 5, tak je budu chtít postupně vydávat. A může se stát, že to zapomenu přetočit, než vyjde patch, který mi smaže ty předchozí replay. Takže měl jsem tady pěkný replay ze stepy. A teďko nevím od koho, od blonde nebo něco takový, blondiák prostě. Rád bych ti to zveřejnil, ale bohužel jsem zapomněl, že přijde nový patch a ten mi znepřístupní ten replay, takže sorry. No, takže rád zobrazím vám všem, když to budou pěkný hry, něco zajímavý. Tady to bylo, jak i bez dohledu se dá udělat pěkná spotting, kterou přechtějí všechny lighty a ještě k tomu se zastříjí s Arnym. Tak jo, díky za sledování a doufám, že se uslyšíme teda i v pátek, ve čtvrtek se uslyšíme u Assassina, ale doufám, že i v pátek uvodka, že to krok dovolí. Tak jo, díky za sledování a zase někdy. Aloha!